Dobrý den, milí diváci, vítá vás Mike ze CGS u Rize vlogového videa. Opravdu po dlouhé době tu máme samostatné vlogové video, které mě napadlo udělat teďka cestou od volebních uren, protože jsem právě se vrátil, teda odvolil jsem do poslanecké sněmovny České republiky teď v roce 2017 a po cestě jsem viděl pár věcí, které by stálo asi za to probrat. Jenom abyste teda věděli, já jsem teda teďka přišel domů a převlík jsem se, takhle jsem u těch voleb nebyl, to by byla docela sranda, kdybych tam přišel takhle, nebo jsem si ještě mohl vzít takové to úžasné olivové tričko, co mám, na kterým je napsáno pro ženy a chlast, bráním svůj vlast, ano to by před tou komisí vypadlo úžasně, ne, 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 já jsem se teda převlík, byl jsem tam v té košili, co visí za mnou. A teďka jsem teda pustil nicméně to video, oblík jsem si tohle triko, co jsem měl včera na livestreamu, no. Ale zpátky k tématu. Víte, když já jsem se vracel z té školy, kde jsem byl volit, tak jsem po cestě zpátky viděl na jednom bariáku načmáraný heslo. Kdyby volby mohly něco změnit, už by je dávno zakázali. No a tak mě právě napadlo udělat tohleto video, které pravděpodobně nazvu Má smysl volit? A tady já vám chci říct svůj názor na to a rovnou říct, proč má podle mě smysl k těm volbám mít. Já vím, že pokud se na tohle video podívají někteří starší diváci, kteří už jsou určitě životem trošku zkušenější než já, přece jenom mě v tuhle chvíli, kdy dělám tohle video, stále pouhých 24 let a ještě teda u tolika voleb jsem nebyl ve svém životě, tak možná stále naivně si opravdu myslím, že ten náš demokratický systém, který tu máme, a tedy to, že my si volíme naše politické zástupce, kteří potom teda vedou nějak tu politiku toho našeho státu tím způsobem, jak by my jsme chtěli, že skutečně ty volby můžou něco ovlivnit. Já si to stále, jak říkám, možná i naivně myslím, ale myslím si zároveň, že to není až tak naivní pohled na věc. A to heslo, které jsem tu teď řekl, není pravdivé. Spousta lidí vám řekne, že k volbám nejde, protože nemají koho volit. Jsou znechucení těmi politiky, tím naším volebním systémem, to, jaký je všude v tom nepořádek a jak to nefunguje a proto prostě k těm volbám nejdou. Ale já tenhle ten argument prostě neuznávám, protože víte co? Tadyhle mi zbylo těch 29 z těch 30 volebních lístků, jeden už jsem šel odezdat, že jo? 30 stran, který můžete volit. 30. To je opravdu solidní číslo. Já když jsem si ty volební lístky jednotlivé procházel, tak 20 těch stran jsem téměř neznal. Z toho takových dobrých 15 vůbec jsem o nich životě neslyšel. A pokud vám někdo řekne, že z těchto těch 30 možností si nevybere ani jednu, tak podle mě je to výmluva. Ano, pokud ten člověk si skutečně myslí, že všechno je dopředu domluvený, že ať se do té politiky dostane kdokoliv, tak to bude stejně pro toho daného občana pořád špatný, jak to bylo doposavat. A je vysloveně takhle zhnusený tím systémem a nevěří mu, tak jo, to chápu, ale tohle to není tak, jak to je. Ne, nemyslím si. Víte, já se o politiku v posledních měsících právě zajímal docela dost, kvůli volbám, jinak tak nějak normálně. A já jsem si skutečně sedl teď před pár týdny a díval jsem se na všechny ty politické strany, jak na ty velké, tradiční, tak na ty malé, i třeba ty nově vzniklé. Procházel jsem si jejich volební programy, zjišťoval jsem, jestli s jejich názory na různou problematiku souhlasím a nebo ne, a zdali teda jsou pro mě zajímavou stranou, kterou bych případně chtěl volit a nebo ne. Z toho mi vyšlo nějakých šest stran. Který měli volební programy, které mi přišly dobře udělané, a nejenom to, že v nich slibovaly nějaké populistické věci, že uděláme to a to a bude líp, a bla, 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 známe to všichni, a to bude líp, to tady nestahují pouze na stranu. Ano, to tvrdí ve své podstatě spousta politických stran už tady od počátku věku, no, od 90. let dobře, ale. Díval jsem se v tom volebním programu i na to, jak to chtějí dosáhnout, jestli mají vůbec vizi toho, jak ty věci, které tam naslibovali, jak je chtějí prosadit, jestli mají už připravený skutečně plán toho, co se bude muset změnit, které zákony se budou muset upravit, co prostě bude muset být uděláno k tomu, aby ty změny prošly a skutečně teda bylo líp. No a říkám, u šesti strán jsem v tom volebním programu skutečně našel jasnou vizi toho, co chtějí změnit a jak to chtějí udělat, jak to chtějí dosáhnout. To byla ta lehčí část, ještě řekněme, pročítat ty stovky stránek těch volebních programů. Ale potom ta těžší fáze byla podívat se na ty politické strany a zjistit, kdo v nich je za lidi. Kdo tu stranu vede na různých úrovních? Jaký jsou jejich ale i řadoví členové. Protože já jsem se třeba díval, jestli v těch stranách nejsou nějaký političtí přeběhlíci, kteří mění politické strany pomalu jako ponožky v rámci toho, jaký mají preference, tak se tam jenom nasajou jako nějaký pijavice, dalo by se říct. Díval jsem se, jestli za některými těmi lidmi nejsou nějaké podezřelé kauzy. Jestli prostě není s nima nějaký problém, který by naznačoval, že asi nebudou jako vůdci političtí tady České republiky dobrou volbou. Díval jsem se právě do jejich minulosti, díval jsem se, jakou práci vykonávají, jaká zaměstnání třeba i prošly. A získat všechny tyhle ty data, jo, to mi zabralo nejvíc času. Utopil jsem v tom asi nějakých 40 hodin. Víc jsem bohužel neměl čas, možná bych v tom raději utopil 50-60, protože já si prostě myslím, že jít hodit ten volební lístek do té urny, možná to zní trošku blbě, ale přece jenom, jo, je to ta Občanská povinnost a já prostě cítím tu povinnost v sobě. Když mě stát dává nejrůznější dávky, když mi tady dovolil zdarma vystudovat základní školu, střední školu, platí, platí mi spoustu věcí, tak prostě poskytuje nějaké služby, stará se tu o moji bezpečnost, stará se teda o moje zdraví, stará se o moje vzdělání, prostě podporuje mě v mnoha ohledech, zajišťuje mi prostě spoustu věcí, které jinde ve světě nenaleznete a. Ano, některé ty věci by rozhodně ten stát mohl dělat lépe, ale že by všechno dělal špatně, to opravdu zase ne. A tudíž potom to, že já mám to právo jít a za sebe teda nějak ovlivnit to, jak se ten náš stát bude vyvíjet dál, jakým směrem se bude ubírat, to je podle mě dobrá věc. No a když jsem teda prošel i ty strany z pohledu toho, kdo v nich je, tak jsem se dostal ke třem. V tři jsem vyloučil, protože jsem zjistil, že prostě v těch stranách jsou skutečně lidi který by tam neměli co dělat. A to, že dovolili některým těm lidem do těch stran stoupit, aby se stali jejich členy, tak to země ukazuje na to, že těm stranám jde o to mít co nejvíc zastánců, ale ne o to, jaký jsou to lidé. Takže jsem se dostal ke třem stranám a dnes ráno 20. 10. jsem se rozhodl pro jednu z nich. Nebudu vám říkat, koho jsem v volbách volil, přece jenom to, že volby jsou tajné, má svůj důvod. Ale řeknu vám, nevolil jsem žádnou z velkých tradičních politických stran. Volil jsem jednu z menších stran a piráti to skutečně nebyli. Ne. A byť vím, že u nás je poměrový volební systém. To znamená, že nemáme přímý přepočet, že kolik nějaká strana dostane hlasů, tak tolik dostane potom nějak, jako by těch křesel rozpočítáno samozřejmě na ty křesla v poslanecké sněmovně. Ale... Stejně jsem si řekl, já na ty preference nedám a budu volit tu menší stranu, která pravděpodobně moc neuspěje. Dostane 2, tři, pět křesel asi maximálně, ale to mě nevadí. Protože já nebudu volit nějakou větší stranu jenom kvůli tomu, že ten můj hlas, když jí dám, ve své podstatě to udělá víc. Prostě to, že u nás je poměrový systém, je dobře si myslím. V rámci demokracie poměrový systém funguje. Jeho výhoda spočívá v tom, že u nás potom se do té poslanecké sněmovny nedostane tolik stran, že to není rozdrobený, že tam právě není 10, 15 stran, které se neustále handrkujou. My, my jich tam máme, nevím kolik jich tam bylo teďka, kecal bych, ale tak maximálně asi 8, nějaký ty nezávislí, že jo a tak. A už v tom často bývá bordel. Když to řeknu na férovku, protože víc hlav ne vždy nutně víc ví, ale taky více hádá protože na pohledy na věc se samozřejmě různí. Znáte to určitě už ze školy, z pracoviště, odkudkoliv, vždycky jsou tam prostě lidi, za kterými se nepohodnete, nechápete. Já úplně stejný je to potom v té politice, když se můžete podívat na na ČT24, na živý přenosy, jak to tam vypadá, no. A zároveň právě ty lidi, kteří zase jsou nespokojení s tím, co potom v tom parlamentu vidí, že se děje, mají jít k těm volbám a třeba zvolit ty strany, které tam teďka v té poslanecké sněmovně nejsou, nebo v Senátu, aby se teda něco změnilo. To, že vysloveně rezignují na ten systém a rozhodnou se, že to prostě nemá smysl a k těm volbám nechodí a potom si nicméně ale stěžují, jak je tu všechno na a že by všechno mělo být jinak a že stát na člověka normálně vůbec nemyslí. Můžou si za to sami. No a právě proto já jsem se teda rozhodl volit z jednu z těch menších stran. Byť teda asi nebude to mít moc velký vliv, ale ten hlas jí dám. A budu ji pečlivě sledovat teďka v nadcházejících měsících, letech do dalších voleb, jak ty její členové se budou rozhodovat, pokud tady dostanou nějakou tu politickou moc. Jak budou tu politiku ovlivňovat a pokud ji budou dál ovlivňovat nějakým pro mě rozumným způsobem, pochopitelným a smysluplným, tak kterým se můžu stotožnit, tak jim dám hlasy v dalších volbách. Pokud ne, pokud se ukáže, že ta strana, který jsem dal ten hlas, mě nějakým způsobem zklame, tak u dalších voleb pravděpodobně budou volit jinou stranu, která mi zase sedne nejlíp. Tady je důležité říct to, že mě má taky dojem, že některý lidé nejdou k těm volbám, protože se právě bojí toho zklamání, že dají hlas někomu, nějaké straně a potom ta strana začne dělat něco, s čím oni nesouhlasí a kvůli tomu oni se budou cítit blbě, že ji v tom vlastně podpořili. Ale takhle to prostě fungovat nemá. Člověk prostě má jít k těm volbám a, a dá vždycky podle svého svědomí a názoru hlas té straně, ze kterou se v tu chvíli nejlíp Víte, já už u těchhle těch voleb taky volím někoho jiného, koho jsem volil před čtyřmi lety, protože ta strana se začala prostě chovat způsobem, který mě nevyhovuje. A tak jsem se prostě teďka rozhodl pro jinou. A tohle to v tom našem demokratickém systému, který tu máme, který stále je asi ten nejlepší způsob vlády, který si dokážeme vymyslet, tak ano, demokracie je úžasná věc a funguje, pokud to nesabotují lidé. A lidé jsou nedokonalí a tak vždycky samozřejmě dělají něco pro to, aby nefungovala demokracie, nefungovalo cokoliv jiného. Víte, já jsem včera dělal livestream a taky jsem o tomhle tom částečně mluvil. Jeden z diváků asi spíš ze vtipu mi tam napsal, že jak by bylo super, kdyby byla zpátky monarchie. To jsem se opravdu musel na tom livestreamu pousmát a řekl jsem, jo, před stolety, když se tady monarchie, rakouská bortila, tak lidé právě říkali, my máme dost té monarchie, toho útlaku, my už chceme vlastní stát, my chceme vlastní republiku. Jsme o sto let později a lidi, a ta demokracie, republika, k čemu bych chceme monarchii. Lidé jsou vždycky nespokojení, ale demokracie funguje. Funguje na lidech, který však nejsou neomilní dělají chyby, ale nejhorší je, když teda lidi nechodí k těm volbám a potom nadávají, že v tom státě jsou věci tak, jak se jim nelíbí. Takže jo, tohle to je asi všechno, co jsem k tomu chtěl říct a ten můj důvod, teda proč k těm volbám chci jít. Jinak vidíte, že kolem mě furt chodí koco, on bude chtít pustit ven. Takže já už to tady asi zavřu, tohle video vydám co nejdřív. Vůbec tady nikoho nechci nutit k těm volbám chodit, jenom jsem prostě chtěl říct ten svůj názor, proč si myslím, že k těm volbám má smysl jít a že skutečně, kdyby k těm volbám chodilo dost lidí a teda našli si ty lidé těch 8, 10 hodin jednou za ty 4 roky, tomu, aby si pročetli ty volební programy, nejenom povrchně poslouchali různé ty volební slogany a billboardy a zjistili si o těch lidech něco a dali potom ten hlas nějaké té politické straně, ze kterou teda souhlasí a jsou schopni se stotožnit, tak skutečně si myslím, že ten náš stát by se potom mohl posunout k lepšímu. Takže má volit smysl? No, podle mého názoru, ano má.